Takže teď nedávno jsem si koupil, pořídil nový multitool, je to Leatherman Search. Přišel v tomhletom kombinovaném pouzdře z kůže a nylonu, který má ještě několik kapsiček, doufám, že je časem využiju na další doplňky. Ten nářaďák samotný je velice bitelný, velice masivní, zatím největší, nejmasivnější ze všech, který jsem doposud měl. Vyrobený je z oceli označený 420 HC, což si myslím, že bude zřejmě znamenat high carbon, vysoce uhlíkaté nerezovky, což na jednu stranu není žádný kosmický materiál, ale na druhou stranu vám zase umožní ty nástroje případně nějakým jednoduchým způsobem brousit. Protože to recenze nebo tohleto video by bylo neúnosně dlouhý, rozdělím ho na tři části. A v téhle té první bych něco řekl k vnějším nástrojům, který se vlastně na těchto těch nářadových kleštích dají otevřít, aniž byste otevírali ty kleště samotný. Ty sloty na tyhle nástroje jsou tam celkem čtyři. Jsou tvořený jednak touhletou klasickou čepelí, která je tedy rovné, hladké ostří. Hezký na tomhletom noži je, že všechny ty želízka, všechny tyhle ty záležitosti jsou jištěné, takže tady je vlastně pojistka, kterou to potom odjišťujete při zavírání. Ta čepel byla poměrně příjemně ostrá, musím říct, že jsem to původně ani nečekal, takže je na to, že je to jakoby továrně nabroušeno, celkem nůž schopný nějakého řezu. Asi by to chtělo obtáhnout na keramice, není to ostří zcela hladký, nicméně na běžný použití asi dobrý. Takže tohle je teda hladká čepel. Druhá čepel, takhle jednoručně otevíratelná, je zubatá a to, že ji třeba otevíráte, poznáte už tady podle toho pilování, podle těchto těch tří vroubků, který vlastně cítíte, i když na ten nůž třeba zrovna nevidíte. Takže tady je serrated blade, zubatý ostří, takový ve stylu spiderka. To zase si myslím, že bude vhodný zejména na řezání nějakých porezních materiálů. Tady to můžeme zkusit na nějakým lanku, který jsem našel. Takže jak vidíte, tak s tím se to popralo celkem dost solidně. Na tyhle ty měkké záležitosti je určitě zubatý ostří použitelný. Další nástroj, který se ukrývá v tom vnějším slotu nářaďáku, to znamená dostupný bez otvírání, je nebo jsou nůžky, které jsou tady. Nůžky tady tohohle Leathermana se mi líbí z několika věcí. Jednak jsou teda poměrně hodně velký a masivní. A potom mají ještě jednu takovou vychytávku, kterou si všimnete při tom otvírání. Vlastně teďka v téhle té současné pozici ta pružina, která vlastně ty nůžky drží otevřené, není napjatá a k tomu dojde až vlastně při zamčení, zajištění té čepele, kdy teďka vidíte, že teprve teď ty nůžky vlastně jsou díky té pružině stále otevřený a ta pružina se teda při tom běžném nošení jakoby nijak neunavuje, neopotřebovává. Nůžky jsou šikovný, velice pěkně stříhají od papíru, zkoušel jsem nějaký plast a tak dále, takže srovnal bych to asi s nůžkama na švýcaráku, možná jsou ještě malinko ostřejší. Ten chod je opravdu hodně hladký, dá se s tím bez problému stříhat i nějaká látka, takže i vidíte, že nůžky nemají žádný vakl, i tyhle ty materiály, které jsou teda vyloženě porézní, ty nůžky zvládají dobře. Takže nůžtičky moc pěkně udělaný a šikovný, zejména teda to jejich odpružení, to mě hodně zaujalo. A poslední věc, a dá se říct, že vlastně jeden z hlavních důvodů, proč jsem si tenhle ten nářadák pořídil, přestože už nějaký jiný mám, je tadyhle to poslední želízko, který, jak vidíte, v tomto případě je osazený nějakou pilkou na dřevo.
Ale kouzlo tadyhle toho nástroje spočívá hlavně v tom, že ty nářadíčka, ty nástroje, které v něm jsou upnutý, jsou výměný. To znamená, tadyhle jednoduše odjistíte vlastně ten, tu krytku toho nástroje, ten vypadne a můžete tam dát nějaký další. Zároveň s nožem byl ještě dodávaný kromě té pilky tenhle ten pilník, takže pilník na železo z jedné strany klasický sekaný rýhovej, z druhé strany diamanťák, takže na nějaký doostření nářadí v poli určitě použitelný. A já vám chci ukázat tady ještě další věc, kterou teda u Ledermana dobře podchytili, a to je vlastně univerzálnost tohoto držáku. Takže když si seženete klasický plátek do přímořezné pilky, který tady vidíte, tak ta patka uchycení do toho nářadového nože umožňuje upnutí jakýhokoliv takovýhleho nástroje, který má tenhle ten normovaný konec. Takže tady to takhle vsadíte a pouze zavřete tu pojistku a máte vlastně další, delší pilku, ať už na železo nebo na nějaký jiný materiál, prostě podle toho, co zrovna zvolíte, na co máte náladu. Takže tohleto k těm vnějším nářadím tohodle multitoolu Leatherman.